Vaya. Tak já jsem to prohlédl trošku, jeď bohý. Jo, to je namazané. Pati, fuhle. To je namazané, jo, tak ty vole. Jo, pozor, já už mám strach z tyhle. Tak jo, na srptan. To bych určitě rád. Jeden. Čest. Pašlo, hej. A jeden, pojď. Hop, super. Jeden, hop. Tak jo. Hop. Ještě dva. Jeden. Hop. Tadá. Pojď. Super. Jo. Hnus. Mělo pozor, jo? Mělo něco you.